Honza Krejčí s Jirkou Nudem z Hradce Králové. Velmistr Krejčí vyhrál. Thank you. Velmistr Krejčí vyhrál, já vám ukážu, jakým způsobem. Prvně stál podle mě Černý velmi dobře, pak zahrál prapodivné D5, přišlo E5 a zůstal mu Kuna E8. Tady v té pozici už Černý problém nějaký nemá, předtím stál mnohem rybíry. Ale tady vám ukážeme, jak vyhrál Černý věžkrát B3. Taktička, jednotaška. Matna F1. Takže základní taktické obraty je potřeba vidět hned, aby to je základní vybavení silných hráčů. Tady jsem jak nevím, co se dělo. Takhle to vypadá, jako odoka teď hrozí dáma E4 a dáma G2 mat. Takže bílý šel 7-3, dáma H3, zase hrozí mat. A teď po krásném běžkách D2 jednoduše realizoval výhodu dvou pěšců, a kde se schoval krále a tady se vzdal Jirkanon. Takhle to vypadá, jako velmistr vyhrál, pohoda, velmi kvalitní výkon. Zonzo jsme se bavili, tak si se smál, říkal prostě bod je bod. Jak říká David Holemář v Brně, anglická královna se neptá, že jo, zajímavý je výsledek pouze na průběh, ale zajímavý výsledek. Tady je jenom krásná ukázka toho, že je potřeba opravdu trošičku s tou taktikou, ta taktika je velmi důležitá, protože tady po vyškáté 8 si pravděpodobně předpokládám bílý, myslel, že prostě černý král někam ustoupí a bude to remis a černý dá mat, ale v každé variantě je remíza. Po krále 7 bílý dá dáma H5, G6 a elegantní věžko 8. Černý musí vzít a prostě ten černý král nemá kudy má odejít. Může dát G5, tomu nijak nepomůže a prostě remíza. To, že vlastně střelec drží tu dráhu diagonálu tady a tuhle diagonál drží dáma, remíza, nic neudělá. V druhé variantě po střelec B5, věžka D8, teda když uhne na H7, remizuje i střelec D3, dáma D3. Tady musí na H8 a teď je zase to samé, věž G8 musí vzít a znovu věčný šach, žádná šance utéct. Takže takhle mohl být remizovat, ještě vám ukážu další zajímavou možnost, co měl. Tady v této pozici vzal dáma D1. Tady ještě podobná pozice vznikla. Tady udělal hrubku, být černý, pravděpodobně měl být B3. A zahrál střel krále 7 a znovu posedupě dáma F5 měl svoje šance. Tady v této pozici by posledu 3 on zahrál dáma H3 a teď udělal tu hrubku střelec E2, konec. Ale po střelec místo toho mohl jít dáma G1, kde je zajímavé, že znovu, jak vidíte, jsou hru 3 figur, pěšec na E5, střelec na D3, dáma, že vlastně kdyby pokrál záma E8, tak je znovu remíze. Protože na F8 nemůžete, to je dáma C5, dáma C8 mat, dvojtahový, a když ten ne, se černý pokusí utéct na dámské křídlo, tak znovu nikam se nedostane. Že velmi hezké remízové motivy. Po dáma B1 má černý jedinou šanci je hrát asi, zebrat a dobrat tady. A vznikne velmi zajímavá koncovka, to si netroufám hodnotit, to opravdu nevím. Já předpokládám, že černý stojí líp, protože těch pěšců postupových má spoustu a tohle je pozice na dlouhou analýzu. A toto je asi jediná šance černého, jak jí dál v té partii.